Jak je to ta marina složitá, ta trtinka, najít výjezd. To nemají označení. Normálně exit a... Nemáš, Honzo? Co? Nemáš? Nemám. Nebo prosím tě, pojď to na nejhorším zastav a daj místo. Pohodě. Tak, to bylo Molo 30. Ale Tady jsou čísla jenom čárky. pokud jsou Molo 30 bylo toto, tak musíme odepnout tady. Kolem jedničky Mola. Jsme byli tady, jsme jeli tak, měli jsme je takhle. 30 by bylo tady. Myslím, jakmile skončí ty lodě, Přesně, tady do tak toho musíme doleva. okruhu, tak musíme zatočit. Jsme zajeli do slepý uličky. Přesně tak.